Dobrý den. Jmenuji se Barbora Směřičková a studuji ve čtvrtém ročníku gymnázia v Uherském Hradišti. Chtěla bych vás seznámit s mojí středoškolskou odbornou činností, kterou jsem se zabývala poslední 2 roky. Práci jsem psala na téma tragických událostí konce druhé světové války ve Starém Městě. Jímž cílem bylo upozornit na tyto téměř zapomenuté příběhy, o kterých moje generace prakticky neví. K této problematice mě přivedla moje babička, která je rodačkou ze Starého Města, a jejíž rodiče sami na vlastní kůži zažívali napětou atmosféru posledních dní války. Právě ona mi poprvé začala vyprávět o tragických událostech z dubna 1945, kdy byli Němci popraveni staroměští občané, přičemž jeden z nich zázrakem přežil. Právě tato skutečnost mě tak zaujala, že jsem se následně začala o tuto událost podrobněji zajímat. Přicházela jsem na další nové informace, které s touto tragédií úzce souvisely nebo jí předcházely. Rozhodla jsem se tedy kompletně zmapovat poslední měsíce války v roce 1945, které jsou stěžejní částí mé práce. Práci jsem psala zejména na základě terénního výzkumu, když jsem postupně získávala výpovědi celkem od 10 informátorů. Nejtěžší bylo vypátrat právě tyto pamětníky, kteří byli zároveň ochotní o smutné minulosti otevřeně mluvit a také znali podrobnosti ke konkrétním událostem, které mě zajímaly. Kromě výpovědí byly pro mě zásadním zdrojem informací materiály ve Státním okresním archivu v Uherském Hradišti. Zde jsem procházela školní kroniky, kroniky četnické stanice a Národního výboru ve Starém Městě. Získané informace jsem srovnávala s výpověďmi pamětníků a publikovanou literaturou. Přínosem mi byly také soukromé archivy od občanů Starého Města. Poslední detaily, které byly důležité, zejména při dohledávání osob tragicky zesnulých, jsem získávala v hřbitovní matrice Starého Města. Kromě práce v archivu a rozhovoru s informátory bylo podstatné i zkoumání náhrobků na hřbitově ve Starém Městě a v Mařaticích. Hledání jmen, dat narození, případně informací o místě tragické smrti zemřelých osob bylo prací téměř detektivní. Zajímavá pak byla následná konfrontace jmen a údajů z náhrobků a s archiváliemi a publikovanou literaturou. V některých případech jsem objevila dokonce rozdílné údaje v písemných pramenech, například v křestním jménu či v datu narození zemřelé osoby. V městské knihovně Bedřicha Beneše Buchlovana a v knihovně Slováckého muzea v Uherském Hradišti jsem prostudovala již publikovanou odbornou literaturu, která mi pomohla pochopit historické souvislosti druhé světové války na celém Uhersko-Hradišťsku. Práci jsem rozdělala na 3 hlavní kapitoly. První, život ve Starém Městě na začátku války, druhou, odboj ve Starém Městě a poslední, tragické události posledních dní druhé světové války. Prvními 2 kapitolami jsem chtěla nastínit situaci ve Starém Městě v průběhu války, kdy se začaly formovat odbojové skupiny Obrana národa z řad Sokolů a Orlů a komunistický odboj. Za nosnou část mé práce považuji však 3. kapitolu, kterou jsem rozdělala na
3 podkapitoly. Z nichž každá popisuje jednu ze 3 tragických událostí. První příběh zachycuje nešťastný osud odbojáře Vratislava Slováčka, který kvůli shodě několika nešťastných okolností přišel v posledních dnech války o život. Druhou, která se stala 16. dubna 1945, bylo bombardování staroměstského cukrovaru sovětskými letadly. Na rozdíl od odbojářů, jako byli zmíněni Vratislav Slováček, kteří si byli vědomi, že svým jednáním nasazují svůj život, cukrovaru zahynulo 29 zcela nevinných bezbraných civilistů. S cukrovarem a následným rabováním cukru souvisí i třetí tragická událost 30. dubna 1945. A právě tuto bych chtěla tady podrobněji představit. Tento názor, že tedy bombardování cukrovaru vedlo i k třetí tragické události, jsem získala od 93. Vojtěcha Rosůlka, který byl pro mě zásadním informátorem, protože jako 18letý konec války zažil a byl dokonce i kamarádem a příbuzným některých z obětí, o kterých píší. Jeho detailní vypravování se mi podařilo zachytit skutečně v poslední chvíli, protože na jaře roku 2019 pan Rosůlek bohužel zemřel. První, co mi ale pan Rosůlek řekl, bylo, kdyby nebylo cukrovaru, nebylo by potné lůžky. Myslel to tak, že se zvýšily německé hlídky v ulicích Starého města, aby lidé nechodili právě krást cukr k vybombardovanému cukrovaru. Dva německé vojáky z jedné takové hlídky zajali místní partizáni, bezdůvodně je zabili a následně zahrabali u rybníka zvaného Baraňák. V důsledku toho však nastolili Němci ve Starém městě atmosféru strachu. Poté, co nemohli najít dva ze svých vojáků, začali v neděli 29. dubna zatýkat 6členné skupiny mužů, které vězněli v hostinci u Nováku. V jedné šestici zatčených byl i můj pradědeček, Jan Batoušek, který byl v poslední skupině, kterou Němci pustili. Posledními zajatými, které Němci drželi až do rána 30. dubna, byla šestice mladých mužů, z nichž 5 Němci zavraždili na potné lůžce. Věděla jsem však, že jeden z mužů popravu přežil. Právě on byl pro mě hlavním cílem mého pátrání. Zjistila jsem sice, že Vratislav Blažek před pár lety zemřel, ale ještě žije jeho manželka se 2 dcerami. Složitými cestami jsem získala adresu jedné z nich a odvážela jsem se písemně oslovit. A téměř i hned se mi dostalo vřelého pozvání k ním domů. V průběhu velmi příjemně stráveného odpoledne ve společnosti celé rodiny Blažkových jsem se dozvěděla celý příběh naprosto zázračného přežití Vratislava Blažka. Uvědomila jsem si, že vedu rozhovor s dětmi, které by se nebyly narodily nebýt šťastné náhody. Toto štěstí však převážná většina těch, o kterých píši, neměla. A právě i pro mě, až tehdy, když jsem podrobněji nahlédla do osudu několika z nich, jsem pocítila tu skutečnou hrůzu války. Díky tomu, že jsem viděla tragické osudy u konkrétních lidí, pochopila jsem, že právě proto bylo správné se o toto téma zajímat a připomenout je dnes nejen mé generaci. Říkala jsem si, kolik takových pomníčků člověk denně mine
a nenapadne ho se na chvíli zastavit a přečíst si, koho pomník připomíná. Jsem ráda, že otázky, které mě poprvé u pomníčku na Potmě Lůčce běžely hlavou, jsem si dokázala zodpovědět a že i po 75 letech od této tragédie mohu na tyto události upozornit. Děkuji vám za pozornost.